O rozpočtu města Příbram na rok 2017 a mnoha dalších věcech jsem si povídal se zastupitelem a radním Václavem Dvořákem. Pane radní, na nejbližším zastupitelstvu budete probírat rozpočet města. Jak je připraven? No, rozpočet musí být připraven v první řadě zodpovědně a musí být připraven tak, aby odpovídal možnostem města. My jsme rozpočet připravili tak, že reagujeme na výsledky minulých dvou let, to znamená, my jsme minulé dva roky velmi dobře hospodařili, našetřili jsme dostatečnou zásobu peněz a tuto zásobu peněz chceme v roce 2017 začít používat. To znamená, že rozpočet bude takový, že budeme mít větší výdaje, než budou příjmy, nicméně ten schodek mezi těmito dvěmi čísly vykryjeme našetřenými penězi z minulých let. Je to takto správné, protože peníze nemají jenom marně ležet na účtě a zároveň bude dodrženo to, že na účtech města zůstane dobrá minimální rezerva. Můžeme divákům prozradit nějaká čísla? Samozřejmě. Takže výdaje města jsou rozpočtovány tak, že budou mít asi 606 milionů korun, příjmy města budou v úrovni asi 520 milionů korun, splátky dlouhodobých úvěrů budou asi 8 milionů korun a ten rozdíl mezi tím bude dofinancován právě čerpáním zůstatků z minulých let. Tak to jsou ta nejhrubší čísla. Ještě se vrátím, říkal jste, že vlastně to, co jste ušetřili, byste teď použili na nějaké ty akce, můžeme nějaké ty investiční akce, které plánujete právě z tohoto zůstatku jmenovat? Jedná se v první řadě o revitalizaci oblasti kolem Nováku, to znamená revitalizace samotného nového rybníku. Dále chceme zrekonstruovat klub junior, chceme postavit nový skatepark, chceme postavit inline dráhu, čili to je revitalizace celého toho prostoru kolem nového rybníku. Dále chceme investovat peníze do sociálního bydlení, a chceme hodně investovat do parkovišť v městě Příbram. Mělo by vzniknout v roce 2017 několik pěkných parkovišť. Diváci se nás hodně ptají z toho, co na posledním zastupitelstvu vyznělo, že jste schválili vlastně přípravu projektové dokumentace akvaparku v Příbrami, kde bude velká investice a vy jste sám říkal, že se na to budeme muset vzít úvěr, tak bych se zeptal jménem těch diváků, jak ten velký úvěr, který se město bude muset vzít, ovlivní ty budoucí investice v zastupitelstvech dalších? Každý úvěr, který si město vezme, vždycky nutně musí ovlivnit budoucí rozpočty, neboť úvěr je nutné splácet a jde jenom o to, aby ten úvěr, který bude vzat, aby byl rozumný a aby se nějakým způsobem městu vrátil. Já jsem vždycky říkal, že ty dva dlouhodobé úvěry, které v současné době město splácí, to znamená na čističku odpadních vod a na obnovu Zdaborské ulice, že to byly výborné úvěry. Byly investiční, byly s vynikající úrokovou sazbou, jeden byl dokonce bezúroční a za to můžu bývalé vedení města pouze pochválit. Samozřejmě i tyto dva výborné úvěry nás omezily. My těch 8 milionů ročně splácet musíme a to se nedá nic dělat. Bylo tak učiněno správně. Stejně tak, když si město vezme úvěr na akvapark, je pochopitelné, že budoucí splácení tohoto úvěru ovlivní budoucí rozpočty, jestliže se tam bude splácet přibližně 17-18 milionů ročně, no tak to nutně bude vidět. Zároveň ale nutné vidět tento fakt v kontextu ostatních skutečností. To znamená, výjdou-li i ta pesimistická čísla předpovědí, tak to znamená, že nový akvapark by měl dosahovat provozního zisku kolem 6 milionů korun. Současný bazén dosahuje ztráty 5 milionů korun, tak to máte rozdíl dohromady 11 milionů korun, tak jen na těchto dvou věcech ušetříme 11 milionů korun. Zároveň přestaneme splácet ty dva dlouhodobé úvěry, to máte 18 milionů korun, 11 a 8, 19 milionů korun. V podstatě vidíte, že budoucí toky města se navzájem budou rovnat, protože my budeme splácet úvěr 17-18 milionů korun, tak nějak, a zároveň
18-19 milionů korun ušetříme. Takže z pohledu města to samotné cash flow negativně ovlivněno nebude. Zároveň ale jasně říkám, kdyby se ten úvěr nevzal a šli jsme stále v dosavadních ztrátách 5 milionů bazénů, kdybychom obnovili například jenom bazén v základních parametrech, to znamená, dalo by se tam 100 milionů, splácení úvěru by bylo řekněme 8 milionů ročně, samozřejmě by ta splátka byla menší. Ano, tak to je, ale když budeme splácet více, my navíc budeme mít překrásně zrekonstruovaný akvapark. Některé diváky prostě udivuje jenom ta výše toho úvěru. Vy jste na minulém zastupitelstvu říkal, že máte nějaké srovnání s ostatními městy. Máte nějaké srovnání, když si vezmeme tak vysoký úvěr, jak budeme třeba oproti ostatním městům zadlužený? Já to nemám přímo na jednotlivá města, neznám jejich ekonomiky, já znám jenom průměrnou zadluženost měst, která jsou obdobné velikosti, jako je město Příbram, a tam ta průměrná zadluženost je kolem 140 milionů korun. V současné době má město Příbram úvěry, ty dlouhodobé úvěry, přibližně 20 milionů korun, to znamená, my jsme opravdu téměř bez úvěru. Jakmile si vezmeme 250 milionů korun, dostaneme se téměř na dvojnásobek té průměrné zadluženosti. Nicméně budou-li vycházet, říkám, i byť ta pesimistická čísla, tak to znamená, že se to poměrně rychle zvrátí a my za další 5 let budeme, řekněme, na průměrné zadluženosti a za dalších 5 let budeme na podprůměrné zadluženosti.